Contestants ready. 3, 2, 1, go! Tak se do toho puste, pánové. Jsme zvědaví na výkony v poslední disciplíně, jsme zvědaví na časy a jsme opět zvědaví na toho nejlepšího. Princip vidíte sami právě teď na vlastní oči, stoupnout si na koleno, opět nasekat z jedné strany zhruba do poloviny, pak bude následovat otočka, chlapi to vezmou z druhé strany, no a ve chvíli, kdy se někomu podaří to ležící poleno přeseknout v polovině, je konec, vstupujeme čas a známe vítěze. Zatím vidíme první obrátku Martina Mikuly. Eva Lekman stále pouze na jedné straně. Taky sledujeme časomíru, kde jsme zhruba na 50 sekundách. Jestli se nepletu, limit pro tuto disciplínu jsou 2 minuty, to znamená pořád ještě dost času tu disciplínu dokončit a samozřejmě získat potřebné body do konečného součtu a dokonce už jsme dokončili. Startovní číslo 23 Martin Mikula, který měl hned od začátku mírný náskok. Tenhle náskok potvrdil až do konce, takže známe vítěze. Teď si ještě počkáme na druhý výkon Pepi Lexmana, který samozřejmě už má taky jednu stranu hotovou, i on už má za sebou otočku a teď už to jenom rozpůlit a stihnout to do 2 minut. Když se podívat i na časomíru, na kterou opět svítí to sluníčko, 1:45 za náma, ještě 15 sekund do splnění limitu, zvládneme to, pojďte to povzbudit, dámy a pánové, pojďte zatleskat, pojďte zafandit. Až do konce to chceme to mít rozpůlený, chceme to mít přeštíplý, i když samozřejmě vítěze v této dvojici už známe. Je to puška, žádná sranda, do toho i sluníčko, začíná vedro, ale správně, kdyby se nevzdává, ten jde až do konce, i kdyby už čas vypršel. My to prostě rozpůlíme a myslím si, že teď už to nebude trvat dlouho, je to tady! Tak, opět, jestli dobře vidím proti sluníčku, 1:09, to je čas vítěze a palec nahoru, na druhém stojanu 2:30. 2:30 to je přes 2 minuty, takže já mám takový pocit, že tam